Tady máme mladého muže, dole. Říkám mladý muž, protože všichni jste mladší než já, takže... Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, poprvé vlastně bude k dispozici Andrej Babiš, co od něj očekávat večer? To je výborný výraz, poprvé bude k dispozici Andrej Babiš. No, my nikdo nevíme, co čekat. Uvidíme, zda přijde Andrej Babiš v masce hodného pána, kterou strhne první den po zvolení, když vstoupí na Pražský hrad, anebo jestli přijde ten Andrej Babiš, kterého známe. Nevíme. Případně, jaký máte dárek pro něj? No tak já mám nějaké překvapení, ale samozřejmě, že to nemůžu říct, že jo. To překvapení, je to dárek. Další z dotazů?